Čau, já jsem Šimon Pražák, nebo taky Šejmansky. Jsem rower z flotily z Liberce. Rád hraju na kytaru, rád dělám horolezení, nebo prostě horolezu. No a moje výzva je, že jsem se stal na 10 dní vegetariánem. Byla to zajímavá zkušenost, jako dokončil jsem to, nebo bylo to docela v pohodě. Jaké mám z toho poznatky? Myslím, že přišlo mi, že že občas bylo docela málo možností, co si tak jako vybrat. No, jako když jsem šel do nějaký hospody, nebo třeba jsem byl na věnečku a tam jsem musel být o arašidech, protože měli jenom chlebíčky a chlebíčky měly v sobě šunku prostě a nějaký vlašák, který asi taky nebyl úplně vegetariánský. Takže to bylo docela zajímavý a jinak jako, no, takže tak. Aby to nebylo tak nudný, připravil jsem si menší tier list těch věcí, co jsem měl jako vegetarián. Tak jo, tady je 10 jídel, který jsem měl jakožto vegetarián, který byly vegetariánský. Teď je ohodnotím na tier listu. Tady je S, což je jako nejlepší, tady je D, to je jako nejhorší. Takže první borůvkový knedlíky ze školní jídelny, nic extra, dávám C. Kuskus si ve školní jídelně dávám jenom kvůli tomu, že k němu je kuře, tady k tomu kuře nebylo, takže nic moc, taky C. Cuketový placky byly dost dobrý, dělal jsem je podle nějakého recepta od mistra Polrecha, dávám S tier. Chleba ve váju je jasný S tier, to je mega dobrý. Tohle jsou nudle z tofu, měl jsem nudle, nemohl jsem si dát maso, tak jsem měl jako čínský nudle ve Vokinu, takže jsem si dal k tomu tofu. S tím tofu to nebylo nic moc, to bylo tofu, bylo pěkně hnusný, takže dávám D. Hermelinky v Mekáči, šli jsme do Mekáče, neměl jsem co si tam dát, dal jsem si hermelinky, byly pěkně předražený, ale byly celkem dobrý, takže dávám B. Tohle je karbanátek z čočky, ten jsem měl ve školní jídelně. Když není nic jiného, tak bych se ho asi klidně dal i znova, ale jinak nebyl nic extra, ale dám Ačko. Hrachová kaše je celkem OK, dávám Ačko. Koprovka, to jsem měl ve vegetariánské restauraci Ananda, protože jsem zrovna neměli nic jiného ve školní jídelně, což bylo taky zajímavé, že ve školní jídelně občas neměli žádný vegetariánský jídlo. Byla docela dobrá, ale radši bych si tam dal vajíčko, dávám B. Jo, a květákový kary bylo dost dobrý, takže dávám asi Ačko. Nečekal jsem to, že květákový kary bude dobrý, ale bylo docela dobrý. No, tak jo. To je všechno. Mějte se krásně. Ahoj.